Nazdárek lidi, tady je Jiggy a já vás vítám u dalšího dílu Strange Simulator 2016 a dnes tu opět máme trať Praha Benešov u Prahy a je to aktualizovaná část, nebo trať je aktualizovaná a teď si projedeme část Benešov u Prahy Tábor, která je teď nově vyšla dneska to hned natáčím, možná je to dneska i vyjde v tu dobu. Tak zavřeli se nám dveře krásně, můžeme odbrzdit. Tak. Tohle máme. A já myslím, že můžeme jet. Tak, nahodil jsem si lokomotivu předtím, protože to by byla trošku delší. Tak, už jsem to jednou natáčel, ale byl tady jeden problém, že jsem jel se 150. Schválně, kdo ví proč. No, tak samozřejmě je to díky střídavému a stejnosměrnému napětí, protože teď jedeme na střídavině, na stejnosměru, který tady je. Ale tam kousek dál, naštěstí to je hned tady na začátku, takže jsem si to uvědomil hned na začátku. Jo, tohle jsem zapomněl zapnout, tak se to mění na střídavou trakci, tím pádem na střídavou prostě napájecí skupinu. Tak jsem to vypnul a natáčím se znovu tady s 362, který tady právě jezdí. A jsem si to říkal, no vezmu si 151, je hezká, v retro nátěru krásně jsem si vzal. Je to hezký a ono part. Tak jo, tady jedem proti stůj, ale ono se nebojte, ono nám to za chvilku blikne zelená. Ono teď jenom Mira po nás bude chtít, aby jsme to furt mačkali. Tak já se tady trošku stáhnu roletky jenom. Takhle. Pojď dolů. Tak. Tak, dobrý, už máme volno. Jsem musel tam šmátnout na tap. Tak trošku přidáme. A taky, co dneska vyšlo, tak je to aktualizovaná, když se mi zdá, že podsmekáváme nebo ploužeme, tak je aktualizovaná trať, testovací trať, je aktualizovaná testovací trať, takže tam máte, já nevím, různé věci, třeba mosty jsou jiný a takhle. Tak, tady si můžete všimnout, přebráte se na stáhnutí sběrače, třeba mosty jsou trošku jiný, krajina je jiná, já jsem to ještě neprojížděl, jo. Protože jsem hned chtěl natáčet tohle, tak pro vás samozřejmě všechno. Tohle by mělo být zase na půl hodinky zhruba, tak můžete si všimnout, tady máme být. Nemáme být, ale je to, počkejte. Ale je to za 50 km. Tak, tady bude za chvilku stáněte sběrač, tamhle to je. Tak vypneme napětí, tady máte stáněte sběrač. A tady máte střídavinu. Tak, a já mě něco napadlo. Tak, musíte vydržet ale chvilinku. Takhle, tady není stejný směr. To je na jiném stožáru, takhle. Tak, a nebo na to kašlem. Tak, tady máte stejnosměr, značku stejnosměru. Takže my nahodíme stejnosměr. Zvedneme zadní sběrač, takhle se na to můžeme podívat ještě jednou. Tohle je značka stejnosměru, dvě ležící čárky. Rovnoběžky jsou takhle jakoby kolmy. Rovnoběžky, které jsou jakoby stáhněte sběrač, akorát to jsou dvě čáry, tak to je. Tak to je stejnosměr teda, abych to dopověděl. Tak my máme teda už střídavinu. A co tady můžeme udělat? Tak jenom zapomněl říct, že máme 32 náprav. Tak. Tak tady jsem ještě nikdy nejel, takže možná, že to bude trošku lagovat někdy. A za to, že se vám omlouvám, tak. Já si tady nastavím, kolikátku tady vůbec máme, tohle jsem chtěl stovku. OK, tak trošku mínus dáme. A můžeme jet krásně. Jo, ta automatika, to je tak super. Já se těším, až bude fungovat i poměrný tah. Až se s tím bude dát rozjíždět, protože se nedá už. Nebo nedá. To hrozně cuká. A až bude fungovat, i že vám to bude brzdit, což bude super. Nebo až to bude, tak to bude super. A až se těším, až vyjde celý pack, tady S. 662 trojek. Nebo až vyjde Regina, no super. 115, Pendolino 140. To je docela dost velký rozdíl.
To je tady nějaký camp. Tak, můžeme takhle vyfotit něco taky na náhled, že jo. Tady nějaká stanice. Tak, 115 tam bylo. Neboj, už to mačkám. Tady dáme 120 a stáhneme to tímhle s tím. Dáme tam 110. Čekaj, já vypnu ten reflektor, má to hrozně. Ne, tak to není tím reflektorem, takže v pohodě. Tak. Jo, můžete si všimnout, že třeba krajina není jako moc propracovaná, ale tak podle mě kolem té trati je to hezký. Podle mě je to hezký, kolem té trati. Tak tady je další rychlostní pen do 160 a my 150 na nádhera, tak využije maximální rychlost ESA. Což ani bych tomu ani nevěřil, že tady pojedeme 140, no, když tady je to do tábora, je to docela celku po rovině. Že tady nejsou žádný zatáčky a takhle, jak to bylo. Benešov Říčany. Tak teď je vlastně, ani nevím, co jsem chtěl říct. Vydržte, já si vzpomenu, ale musíte mi dát chvilku, no, nevím, já si vzpomenu, jak průběžně. Tak tady pojedeme, nebo jedeme mezi 141, no super. Tady jedeme takhle mezi nějakou loukou a lesem, což je podle mě hezký, je to tady. Máme ty stromky 3D, což je úplně superový. Tak. Jak mi můžete napsat, hele, tunel, tak to. Jak mi můžete napsat, jestli třeba se někdo pokouší o vyrábění trati. Jestli se někdo pokouší o to vyrobit třeba nějakou trať. Já jsem to zkoušela, je to docela dost hardcore. Jo, takže tunel. Bacha, bacha. Tak. Já vám tady rozsvítím tohle. Když vám to zase zasnu. Takhle, op. Nádhera. Jež další tunel, proč jsem to zasínal. Pane bože, já se z toho nějak vůbec nevšim. Já jsem koukal na přístrojovku. A tak vám rozsvítím jenom tohle, to přežijete tenhle krátkej. Tak. Nějaký přes nebo něco takového, nebo nějaký přechod. Tak, můžeme zasnout i klidně ty přístroje, bude tě světlo, že jo. Jo, už to mačkám, neboj. Tak, tady máme nějakou zastávku, docela krátkou teda. Nevím, ale tady 160, no stejně můžeme 140, tak nevím. Takže, pro nás to je stejně úplně jedno. Bohužel, no, můžeme 140. Štěmačka, neboj. Tak, jinak, abych to dopověděl, tak, jo, už jsem si vzpomněl. Tak nebudu dopovídat nic, ale, že teď vlastně jedem na opačnou stranu od Prahy, nevím, jak jsem to mohl zapomenout, ale jedem vlastně na směr od Benešova na tábory, to na opačnou stranu od Prahy. Tak. Ty, proč nám tady, já se ho možná i vypnu snad, ať nás neotravuje tolik, nebo ne. Já nevím, jestli jde za mnou při jízdě, já to zkusím takhle. No, nejde za mnou při jízdě. Takový semafor tady uprostřed tunelu, tak proč taky ne. Tak jo, že se teda oddalujeme od Prahy, takže to je na druhou stranu, na druhý směr, ne na druhou stranu. Vlastně v minulém díle jsme měli Benešov u Prahy. Říčany, tak to bylo směrem na Prahu a Benešov u Prahy tábor je směrem jakoby, hele, kilometr už jenom, tak, vlastně na druhý směr, já nevím, kam to je směrem, teď abych se neprofláknul, tak doufám, že bude fungovat počítadlo na Prahu, hele, my tady máme stůj, jo, dobrý, jo, jasný, tak jo, teď nám to tady ukáže 40, no, tak 60, dobrý, ach jo. Já nevím, tady ty návisídla prostě ještě nefungují, takže za tyhle faily se vám omlouvám. Já koukám, tady není zase taková úplně propracovaná krajina, ale dejme tomu, je to zastávka, že jo. Tak. Tady si najdem 60. Tak, no je to u stanice, takže to není zase tak propracovaný, ale tak dejme tomu. Ta příroda je
hezčí teda, jo. V té přírodě je to hezčí, tak dáme výběh a začneme brzdit, bychom mohli. Tak, nebudeme hodně, abyste mě pak v komentářích nespamovali, že brzdím strašně hodně. Tak jako mě to nevadí, že když mi říkáte, že brzdím strašně hodně, tak aspoň si vyzkoušíme pomalu jízdu, jestli to funguje. Tak. Jo, tam je zase stůj, no. Tak já si zapnu to VZ-ko, abych když tak věděl, že kdy mám zmáčknout tabulátor, aby to pak nehodilo náhodou někdy rychlo brzdu, že jsem projel stůj. Tak, ještě to nezaslo. A vypadá to, že to funguje, podle mě. Dobrý, už to zaslo. Tak. Sakra, teď jsem tam měl trošku víc, já vím, já jsem tam toho trošku víc, tak funguje to, nejspíš jo, protože jsme tam celý. Dobře jsem to spočítal, tak, nádhera. Takže. Tady si nastavíme nic, protože to budeme rozjíždět na ruku, jinak to je úplně příšerný, že nefunguje ten poměrný, takže jo. A zapneme si VZ-ko, teda jak jsem říkal, tak. A můžeme se tady podívat, trošku porozhlídnout. Tady třeba je tunel, tady bude nějaká možná lokálka. Tady ty tunely, tady bychom si mohli udělat náhled takhle, to by bylo dost hustý. To bude teda dost hustý. Jo, tady si uděláme náhled. Je, akorát se nám zavřeli dveře. Tak. Rozjeď se, nechceš se rozjet? Dobrý, už se rozjíždí. Je to jenom tak pro jistotu. Dobrý. Ježišmarja, co tady je? 80 a očekávají 40, jo. To je super. To víte co? Tak, nádhera. Jinak to jsem tak koukal na nějaký videa o těch esech, jak rozjížděli... Jo. Ne, tohle chci. Jak rozjížděli to na tu ARR, tak skoro nikdo to nedrží do 5 km za hodinu, teda když se to musí, že jo, když se to má držet při rozjezdu, že jo, když to zapínáte při nějaký rychlosti, tak už to nevadí. Tak, tady jsou ještě nějaký vyhybky nebo co, proč máme 40? Ježišmarja. 80 tam bylo, tak pojedem těch 80, no radši. Teda radši. Pojedeme prostě 80. Kašlem na 40. Tam stejně bude, já se můžu podívat, že jo. Ono tady je to bohužel, no. Protože já se nemůžu nastavit ten poměrný tak, takže to hrabe, no. No, ono hrabe, nevím, jestli je úplně dobrý název. Možná tady bude 40. Asi jo. Tak. To jsou dobrý zvuky teda. Přijde možná takhle do toho? Ne, já se nemůžu dostat do tunelu. Si dělá to srandu. Pane bože. Takže VZ-ko vypínáme. To je úplně jedna, já se vám strašně omlouvám za tenhle fail. Ale já si chci vyfotit náhled. Vy mi nedovolíte ani vyfotit náhled. Ach jo. Dobrý. Tak. Dáme na ruku, to rozjedeme, protože jinak by to začalo. No, já mám furt tendenci říkat hrabat, jo, ale... Tak, můžeme tam dát. Tak, už se to rozjíždí. Já prostě na VZ-ko kašlu u téhle mapy. Protože u téhle mapy je totálně na nic. Jo, krásně nás to portlo. Takhle. Já nevím, jakým jakoby... Takhle doufám, že to bude dobrý. Nějaký náhled by z toho šel. Jo, tady je ta 40. Blbá strana. Tady je ta 40 v tunelu, tyjo. To je divný, stejně. V tunelu jsem semafor takovejhle nikdy neviděla, tak... To jsou vždycky na té zdi jenom připevněný. Tak, a uděláme ještě jednu věc. 40. Udržuji rychlost. Tak, a já vám tady rozsvítím, protože je mi jasný, že vůbec nic, ale tak můžeme nechat tohle tlumený, mně se to i celkem líbí. Necháme to tlumený, mně se to líbí teda. Nevím, jak vám. Teda jak to svítí. Tak, počkejte. Dobrý.
Škoda, že nefungují pedály na houkání, to by bylo super. Tak, jo, vlastně tady se nemusí dávat souhlas, tady stačí jenom do jízdy. Ježiš, proč tady jdeme 40? Ach jo. Ty, když dáváte dvojku v tunelu, tak to krásně jakhle buguje. Jo, už ne. Už vás to portno. Už vás to portne. Tak. Tak, sice tady máme 40, a mě by zajímalo, kde budeme teda... Jsme tady a podle mě tady budeme někde. Že tak jedeme na tý... Ne. To mě teda zajímá, proč tady musíme 40. Tady rovno, do rovna, to máme postavený tady taky. Tak tam musíme mít postavený do rovna. Výstra na nedostatečnou zábrznou vzdálenost. Super, nádhera. Víte co? Já na to nemám nervy. Podle mě tady prostě ty návěstidla ještě nejsou zkombinovaný, nebo jak... Prostě, že nefungují ještě... Já mám tohle, jo. Hihi, to je hezký stejně. Nefungují ještě pořádně. Můžete mi to napsat do komentářů, teda co s tím je. Podle mě to je, že to nefunguje. Tak. Je mi 1.54, no to je jedno. Tak. A můžete mi to teda, rozhodně mi to napište. Jestli vás můžu o to poprosit. Stovka je tady. Tak já pojedu aspoň takových 70, 80 pojedu. Protože jinak bychom tady, nevím co. No, zhebli rychlostí. Nebo já nevím, jak to mám nějak říct. Můžeme otevřít trošku okno, aby nám to tady větralo. Že jo, takhle tady můžeme taky. Bacha, bacha. Jako ta trať je hezká, jenom to chce dodělat návěsidla. A chce to rozhodně dodělat trošku krajinu u nádraží. Že u těch nádraží, jinak podle mě to přijde v pohodě všechno, jo? Jenom tady u toho nádraží víte, most prostě levituje, že jo. Je to taky divný, no. Tak, ten byl vlastně stovka, tak já nevím, proč tady jdu 80. Tak. Tady jedno kolejka. Tady se to spojuje do jedný. Jasný, tady možná nějaký, že to budou potom rozšiřovat na koridor, ne? Možná. Možná. Tak. Tak, VZ-ko máme vypnutý krásně, nádherně. To jede. Tak. Jako kvůli tomuhle tady byla 40, to je blbost, ne? 50 očekávej. Jež, to je nádherný. Tady to je nádhera. Tak. No, mohl jsem se tady projet, aby se to tolik nesekalo, protože tady se to ještě nikdy nenačetlo. Nebo nenačítalo, a tady to je docela dobrý klesání teda, ho. Tady to je docela hezká cesta, to nevím, jestli tady je v reálu, jakože jestli tady už není nějaký koridor nebo něco takového. Ale... No, hezky to zrychluje teda. Samovolně to vyrychluje moc hezky. S pádem. Tak. O, ne, ono to prostě s duchem brzdit nebude, ono to bude brzdit jenom dynamikou. A tak proč ne, ono je to docela účinný. A samozřejmě moc ještě brzdit s duchem, no to je jasný, no ale. To je dejme tomu, no. Tak ty si trošku jako šoupnu mikrofon, tak doufám, že to nebylo zase tak slyšet. A napiju se ještě. Je dobrý, já tady nevím ani, jak tu vodu tady dlouho máme. No tak dejme tomu, že, nebo budeme doufat, že nějak krátce. Tyjo, tohle mi snad, jestli jste viděli náhleďák, tak mi nebudete věřit, že tohle je trať Benešov, Praha. Protože tady po jedno kolejce jezdit, to je spíš nějaká lokálka by tady měla jet, ne? Dá jsem si to vůbec do Tábora. 30 kiláků už jenom. Tyjo, takový násyp docela veliký. 60 očekávej. A kde bude těch 50, jestli jsme nebrzdili? Či to se podívám. Tady nebude nikdy 50, tak
sakra, proč tam bylo upozorňovadlo na 50? The fuck? Tak to nechápu. Takže dáme tam 60. Myslím tohle, že to je, jo. A necháme to na výběhu, ale víte co, tady už to bude vlastně stoupat, tak tam dáme jízdu. Tak, když to budete, když to dáváte z výběhu vlastně na, aby vám to udržovalo tu rychlost, tak, tam byla červená, tak vlastně stačí dát jenom na jízdu, nemusíte dávat už takhle jakoby souhlas. Jo, teď jak jsem dal souhlas, tak se to hned rozbilo, ale protože jsem měl malou rychlost. A tady je zase 70, tak já vydržte, ale se podívám na tohle. 70, 60, tam potom dál, no tak jako teď pojedem 70. Aha, takže... Tyjo, tak nádhera. Takže vlastně to, co se stane v MSTS, se může stát i v Train Simulatoru 2016. Je tady to na šraňky, na závory. Já nevím, jak se to odborně jmenuje. A tohle je tábor už. Doufám, ne. Ježiš, to je super, ale tohle to teda. Tak, já ani nevím, co to je za stanici tohle. Her. Hermanič. Já to fakt nepřečtu, jak to takhle to malý a ještě takhle svislý, to fakt nepřečtu. Jsi nějaký hermaričky nebo něco takového. Hermaničky nebo něco takového. Tak omlouvám se, jestli tady někdo bydlí a já takhle neumím přečíst jeho město, ale opravdu to se moc nedá přečíst. Ježíš, to si děláš srandu. To si ze mě děláte srandu. To nejde, ne? To snad ani nejde. To si děláte srandu. Takže tohle půjde na 100% na náhle. Teď musím vychytat... Ne. No, samozřejmě jsem to nestížil, protože se to seklo. Ach jo. No, ale... No. To snad nejde, ne? Teď tady je... Zajímá, kdy skončí ta dvoukolejka. Aha, skoro nikdy. Až tady. A to už je tábor, není. Ono se to zdá, že to je daleko, jo, ale tady to zase pomažem, doufám. Tak. Mě mě opravdu zajímalo, jestli tady je to, tohleto a tady zase návestidlo v trávě. Pane bože. Mě zajímalo, jestli tady v reálu, můžete mi to rozhodně napsat, jestli o tom někdo něco víte. 90 tady už je, no, tak jsem nějak přelídnul rychlostík, asi když jsem se díval na mapu. Tak. A jedem. Jedem. A jo, hezký, jako hezký to tady je, nějaká lokálka by se tady určitě, až třeba bude Hydra nebo Regina, tak se tady určitě podejdeme na lokálce. Protože hodně je to hezká trať, jako tady ta taková menší lokálka, já nevím, že to je lokálka, jo, ale já tomu tak říkám. Rozhodně to lokálka podle mě není, ale říkám tomu tak. Tak. Nádherný je to tady. Opravdu ta příroda je tady fakt hezká. Tak. Tak, hezky pohled. Tak. Tak, tady můžeme dát výběh. Co tady je vůbec? Odvod topení, to nevím, co je stěrače. Porucha motorové skupiny, no nádhera. Se můžeme tady pojádat, jestli to je nějak popsaný? Ne, není to se jenom. Tak nic. Myslím si, že to bude nějak popsaný a ono nic. OK lidi, jsem tady zpátky, jak jste si mohli všimnout, tak je střih, protože dál už, co jsem tak chvilku jel, tak už krajina není, takže jsem to střihnul tady. Nic závažného se nedělo, jenom tam byla stavovačka, změna rychlosti, rozdvojení na dvě koleje a pak už nebyla krajina, jenom koleje, takže jsem si řekl, že to nemá smysl. A střihnul jsem to takhle. A dodobovávám jenom tenhle kousek, můžete si užít na pozadí krásný obrázek, screenshot, který dám nejspíš na náhledák, teda, protože se mi líbí ze všeho nejvíc, tam ty ostatní nejsou tak moc povedený, ani v tom tunelu. No ale to je takový jedno, co jsem vám chtěl říct, teda, že to nejde, nebo že nejde, že tam není ta krajina, takže proto nenatáčíme dál.
Takže tohle video bude trošku kratší možná. Nevím, kolik má, ale doufám, nebo doufám, že bude mít aspoň nějakou těch 20, kolem 25 minut. Tak jo teda, jestli se vám tohle díl líbil, tak určitě dejte like. Jestli chcete, aby vám přišla zpráva, když nahrou další video, tak určitě odběr nebo subscribe, anebo napište nějaký komentář, buď to ke mně, nebo ke hře. Mějte se a ahoj.